chlebem a solí přivítali bratři Slováci své národní divadlo. 1. března 1920 bývalé Božoň Presburgu v dnešní Bratislavě bylo slavnostně otevřeno Slovenské národní divadlo. Vzpomínky umělců činohry, opery a baletu Slovenského národného divadla. Boli to úžasné chvíle, krásne a ja si na to rád spomínam. Pri príležitosti storočnice našej prvej profesionálnej scény. Zopár spomienok. V premiére, v sobotu večer, na Dvojke.